Nejdřív bych ráda uvedla, že nejsem žádný expert na vyjednávání, nejsem ani žádný teoretik a nejsem ani ve vyjednávání nijak školena jinak, než vlastně dneska už 25-letou praxí. Takže to, co vám tady budu říkat, jsou čistě subjektivní pohledy na věc a moje zkušenosti a moje názory. Já vím, že existuje určitě spousta příruček a teoretických studií a spousta chytrých lidí se určitě vyjednáváním zabývala. Já na druhou stranu musím říct na začátek, že já nemám moc ráda ani příručky, ani takové ty návody, jak být bohatý, úspěšný, krásný a inteligentní. Protože vždycky, když jsem se pokoušela nějakou takovouhle knihu číst, tak jsem vlastně zjistila, že mě to nebaví. A zase jsem se vrátila k tomu, co mě baví mnohem víc a co mi připadá, že tam získám ty skutečné informace. Ty informace o tom, jak to na světě chodí a ty se snažím čerpat spíš z beletrie, z historických románů a z memoárů, protože mi to vždycky připadá lepší než ty příručky. Takže bychom tady o tom mohli mluvit strašně dlouho, protože vyjednávání je věc, která se nás týká každý den od rána do večera vlastně. A samozřejmě určitě nemáme dost prostoru na to, abychom to pojednali úplně ze široka. Tak já se zkusím zaměřit na to, kvůli čemu tady asi jsme, a to je vyjednávání v oblasti profese, biznisu, takové to vyjednávání pracovní, protože na vyjednávání v rámci partnerských vztahů už se zdaleka necítím být povolána. Takže myslím, že by tam by moje zkušenosti možná nezafungovaly jako úplně optimální. Zkusím nejdřív na začátek vám říct něco o tom, co si myslím, že je důležité pro to, aby vyjednávání proběhlo dobře. Pak budu krátce mluvit o tom, kteří lidé podle mě vyjednávají dobře a jaké mají vlastnosti. A pak si můžeme zkusit říct něco o tom, jaké jsou kulturní odlišnosti v různých vyjednáváních, v různých částech světa a v různých prostředích. A myslím si, že pak můžeme mít dost času na to si o tom popovídat nějak interaktivně a o věci diskutovat. Případně, kdyby někdo chtěl ještě blíž, tak si myslím, že tady ještě místo. Podle mě naprosto nejzákladnějším předpokladem úspěšného vyjednávání a všeho fungování v životě je motivace. Já nechci úplně moc mluvit dneska o tom rozdílu ženského a mužského principu vyjednávání, když se k tomu určitě mockrát dostaneme, ale myslím si, že jeden z těch nejpodstatnějších rozdílů v oblasti vyjednávání je právě to, že muži jsou namotivováni tak nějak přirozeněji k tomu vyjednávání. A to z jednoduchého důvodu. Oni totiž mnohem méně rádi prohrávají a tím pádem každé vyjednávání je pro ně vlastně důležité. My dámy a holky to máme trošku složitější, protože jsou pro nás důležité různé věci a někde se přesvědčit o tom, že nějaké business vyjednávání je skutečně hodně důležité, nám dá práci, nebo aspoň já to ve své zkušenosti takhle někdy mám. Takže mi vlastně připadá, že je vždycky hrozně důležité se před nějakým velkým a podstatným vyjednáváním správně namotivovat a říct si, je to pro mě opravdu důležité, je to pro mě důležité proto a proto a proto. A teď tomu věnuju veškerou svoji energii, kapacitu a soustředění na danou věc. Ono se to zdá být jako naprosto jednoduché a triviální, ale tak triviální to není, protože problematika motivace si myslím, že je ta nejsložitější, kterou teď vlastně všichni řešíme ve svých životech, nebo aspoň se mi tak kolem mě zdá. Protože máme vlastně velký problém se vlastně namotivovat i k těm základním věcem, k tomu něco dělat pořádně, něco vlastně dělat, nebo naopak něco nedělat. A u toho vyjednávání to platí dvojnásob nebo možná desetinásob. Takže první krok je najít si tu správnou motivaci. Když vyjednáváme třeba o tom nějakém budoucím zaměstnání třeba, nebo o nějakých podmínkách, říct si, že to opravdu je podstatná věc, když vyjednáváme o nějakých smlouvách, nebo o nějakých vztazích, o nějakých kontraktech, tak je prostě potřeba říct si, tohle to je to, na čem mi teď záleží, a tak k té věci přistupovat. Druhým samozřejmě, asi ne překvapivě, podstatným faktorem je příprava. Tady vás možná překvapím, já si myslím, že pro úspěšné vyjednávání ta příprava musí být tak akorát, podle staré české pohádky, přiměřeně. A že se to nesmí s tou přípravou zase přehnat. Ve chvíli, kdy je ta příprava až moc detailní, vy se třeba snažíte až příliš do detailu poznat tu druhou vyjednávací stranu, tak se to potom zkomplikuje, protože najednou je znáte příliš důkladně, možná jim až třeba moc rozumíte a najednou jste schopni se víc vcičovat do toho jejich postoje, což se v tom celkovém vyjednávání tak úplně nemusí hodit. Takže příprava tak akorát, samozřejmě je potřeba poznat druhou stranu,
nechci říkat soupeře, protože to možná nikdy není soupeř, ale prostě někdo, s kým vyjednávám, ale zároveň to nepřehnat. A při té přípravě klást velký důraz na to, jaký jsem typ vyjednavače. K tomu se ještě potom dostanu, ale v zásadě jsou dva typy lidí v oblasti vyjednávání. Jedni jsou ti, kteří skutečně potřebují hodně detailní přípravu a musí mít připravené nějaké scénáře, když se to bude vyvíjet takhle, tak já to budu dělat takhle, když to bude takhle, tak já udělám některé jiné věci. A pak jsou lidé, kteří jsou nejlepší v tom, když reagují na tu situaci skoro improvizací a intuitivně. To je samozřejmě hrozně individuální a každý by o sobě měl vědět, který ten typ je, jestli bude klidný, racionální ve chvíli, kdy bude mít detailní přípravu a bude mít všechno zanalyzováno a bude připraven na všechny alternativy. Nebo jestli jsem naopak ten člověk, který nejlépe funguje v té konkrétní situaci pod tím tlakem, vlastně trošku mimo tu svoji komfortní zónu a v reakci na to, co se kolem mě děje. Já musím říct, že obecně bych řekla, že v těch složitějších vyjednáváních jsou lepší ti druzí. Ti, kteří jsou schopni správně nasát tu atmosféru v tu chvíli a zareagovat na ní, ale zase si zároveň myslím, že to není věc, která se dá naučit. Že to je prostě něco, co buď máte nebo nemáte, máme nebo nemáme. A když to člověk nemá, tak musí jít tou cestou té detailní přípravy a toho, jak se na tu situaci připravit. Co je součástí té přípravy? Určitě je potřeba vědět, kdo tam bude sedět proti mně. Někdy třeba úplně přesně nevíme, kdo všechno tam přijde, ale když se na to jednání připravujeme, tak je klíčové vědět, kdo je ten, kdo rozhoduje. Někdy je to tak, že ten, kdo rozhoduje, není třeba ten hlavní, kdo vede to vyjednávání a je potřeba pokusit se to zjistit, když to jde, někdy to nejde, ale většinou se vám to asi podaří zjistit, že třeba, nevím, někdy s vámi jedná třeba personální ředitel nebo personální ředitelka, ale ve skutečnosti o tom vašem přijetí potom rozhoduje ten ředitel nebo manažer, který u toho vyjednávání jenom sedí a vlastně to jenom poslouchá. Tak je jako dobré vědět, kdo je ten, kdo rozhoduje a během toho jednání ho nějak vnímat. Pak je samozřejmě součástí té přípravy to, abyste měli dostatek informací o té druhé straně, ale to je asi docela přirozené. Samozřejmě ve chvíli, kdy se ucházím třeba o nějaké zaměstnání nebo o nějakou pozici, tak je potřeba vědět trošku víc. Ve chvíli, kdy vyjednávám něco jiného, třeba jenom nějakou smlouvu, tak nemusím znát úplné detaily, protože tam vlastně je dobré mít takový jako zdravý odstup od té druhé strany. Když mám hotovou přípravu a jsem dostatečně namotivována na to, že se teda chystám vyjednat to, co chci, tak je potřeba, než vstoupím do té vyjednávací místnosti, odložit špatné zvyky a stereotypy, které mám z toho normálního, neprofesionálního a nebusiness vyjednávání. A ty jsou úplně jednoduché. My ženy máme základní tendenci se všemi muži při vyjednávání manipulovat. Tak jako po žensku, protože prostě tak jako fungujeme v těch vztazích, že jo? Většinu času nevyjednáváme s těmi muži biznis, ale vyjednáváme s nimi ten život kolem nás, tatínky, když jsme malé holčičky, co nám koupí a nekoupí, následně s partnery a podobně. A máme zažitý takový ten princip, že si jako myslíme, že každého toho muže dokážeme nějakým způsobem zmanipulovat těmi svými ženskými zbraněmi. Ono to tak v tom osobním životě velmi často je, ale v tom profesionálním vyjednávání to může být cesta do pekla. Takže radím vždycky odložit tuhletu manipulaci a říkat si, že tam proti mě sedí jenom člověk, který má nějaké názory a já se pokusím neuplatňovat ty svoje v uvozovkách ženské zbraně. A zároveň, když tam proti mě bude sedět dáma, tak je hrozně důležité si uvědomit, že s ní nebudu soupeřit tou metodou, že budu koukat, jestli je tenčí nebo tlustší, má víc nebo míň vrásek a vypadá chytře nebo blbě. My ženy bohužel máme takovou tu tendenci tyhle ty věci zjednodušovat a ty chlapy manipulovat a s těmi dámami a priori soupeřit. Moje zkušenost je, že čím dřív se naučíte tyhle ty věci vypnout, tak tím lépe to bude fungovat, už protože většina těch vyjednávání vede potom k nějakým dlouhodobějším vztahům. A vy chcete, aby od začátku ty vztahy byly nastaveny pokud možno profesionálně. A i když to je vyjednávání, že ty lidi už v životě neuvidíte, tak v tomhle malinkém světě, nejen Prahy, ale České republiky, ale i Evropy, je vysoká pravděpodobnost, že na ty lidi ještě někdy narazíte v tom profesionálním životě. A ve chvíli, kdy oni si budou
pamatovat, že jste tak jako používali takové ty zvláštní techniky, když to nebylo nutné, tak to nefunguje dobře. Zároveň se ještě setkávám v poslední době hrozně často s tím, že dámy, které se pohybují na profesionálním poli, mají dvě extrémní polohy. Jedna poloha je, že jsou přehnaně přívětivé a takové jako až familiárně přátelské. A druhá poloha je, že jsou v poloze domovnice. Tak to asi všichni víme, co si představit pod domovnicí, ale málo kdy mám pocit, že narážím na někoho, kdo se chová normálně, přirozeně a profesionálně, tak, jak by to odpovídalo té situaci. A myslím zase, že my holky máme tendenci tyhle ty věci hodně přehnat a vlastně někdy si říkáme, musím být strašně příjemná, aby to dobře dopadlo, anebo si říkáme, musím se tvářit, jako že jsem strašně ostrá vyjednavačka a ředitelka a nevím co, biznismenka, a pak to taky přeženeme. I tohle to souvisí s tím, tyhle ty takové návyky odložit někde za dveřmi a zkusit tam přijít úplně v klidu a za sebe. A když znám některé svoje polohy, buď jsem příliš dobře vychovaná, tudíž mám tendenci se chovat moc slušně, tak na to trošku zapomenu. A na druhé straně, když jsem ta domovnice, driáčnice a bývám ostrá, tak to taky nechám venku a nechám to vyjednávání vést spíš tu svoji klidnější část. Když to jednání začne, tak ze všech filmů o padouších se určitě vzpomenete, že vždycky, když ten největší padouch tam na začátku s někým něco vyjednává, tak on moc nemluví. A když něco řekne, tak jsou to tak dvě, tři slova. A spíš poslouchá, co mu říkají ti kolem a vlastně nikomu nic nevysvětluje. To si myslím, že přesto, že to většinou dělají ti padouši, takže to je zlaté pravidlo vyjednávání, vlastně moc nemluvit. Říkat jenom to, co potřebuju, co považuji za nutné, hodně poslouchat, co mi říká ta druhá strana a neříkat ty věci navíc. Zase to vychází z toho, že my máme, prostě my holky jsme vychovány k tomu, že se snažíme se do lidí kolem sebe vciťovat, máme tendenci dokončovat za ně myšlenky, máme tendenci být tak jako chápavé. A to v tom vyjednávání nefunguje. Tam ta druhá strana musí říct to, co chce, a není žádný důvod jim to napovídat nebo jim jako vycházet vstříc, byť je to jednání zcela přátelské a korektní. Takže mluvit co nejméně, formulovat ty věci co nejpřesněji, což může být součást přípravy. Když je někdo ten typ, že ví, že má problémy s formulováním, tak si prostě napíše ty základní formulace, kterými to jednání začne. Ten improvizující typ už se s tím nějak poradí, ten se z toho nějak vylže. Druhá věc je, že je potřeba skutečně poslouchat, co ti ostatní říkají. Zase to vypadá úplně triviálně, ale málo kdo z nás to umí. Máme hroznou tendenci předpokládat, co ti druzí budou říkat, a ne poslouchat, co oni ve skutečnosti říkají. My tam často jdeme s nějakým pocitem z toho, co od nich očekáváme, a potom nevnímáme tu realitu, ale ten svůj pocit si projektujeme do toho, co se tam odehrává. To souvisí s tou přípravou. Když je ta příprava moc přehnaná, tak máme příliš jasnou představu, jak to bude probíhat. A pak, když ta druhá strana náhodou řekne něco jiného nebo formuluje to nějak jinak, tak nás to překvapí a vlastně to ani neslyšíme. To si myslím, že je jako docela dobré tohle to si vyzkoušet i v takových jednoduchých vyjednáváních, třeba v rámci domácnosti. A samozřejmě s těmi svými nejbližšími máme mnohem větší tendenci předpokládat, co oni budou říkat a co vlastně chtějí, ale bohužel to přinášíme i do těch profesionálních a business vyjednávání. Takže poslouchat, moc nemluvit a nespěchat. To nám holkám taky nejde. My jsme často takové jako překotné, máme tendenci hned jako něco říkat, neumíme takové ty pauzy. Ve vyjednávání není nic špatného, když druhá strana něco řekne a já chvíli přemýšlím o tom, co jim na tom odpovím. Trochu si to rozmyslím. Není to žádná soutěž v to, kdo bude rychlejší nebo kdo řekne větší množství slov. Samozřejmě klíčová věc je nebrat to osobně, pokud to není osobní, což by v biznesu nikdy být nemělo. To jsou věci, které zase dámy umí trošku hůř než muži. A jsou typy, které si to musí opakovat šestkrát dopředu, stále dokola a vlastně často i někdy během toho jednání si říct, tady jde jenom o peníze, o smlouvu,
o cokoliv a není to nic osobního. Zase se zdá, že to je jednoduché, ale často to vůbec jednoduché není. S tím ale souvisí to, že pro úspěšné vyjednávání je potřeba mít určitou míru asertivity. To znamená, že součástí té přípravy by mělo být i stanovení si nějakých základních hranic, kam v tom vyjednávání jsem připravená ustoupit nebo neustoupit a kde už řeknu ne, takhle už to dál nejde. Tady zase bývá velký problém v tom nepléct si asertivitu s agresivitou a spousta žen, které ve skutečnosti nejsou asertivní, hrozně rychle sklouzávají do té agresivní polohy. Tohle to mají teda muži ještě o něco horší než ženy, protože muži mají často pocit, že když jsou agresivní, takže jsou ti správní tvrdáci a dělají ty věci tak, jak by se mělo. Z dlouhodobého pohledu je ta agresivita v tom vyjednávání vždycky negativní a málo kdy k něčemu vede. Jsou samozřejmě situace, kdy nějaká řízená míra agresivity může zafungovat, ale moje docela dlouhá zkušenost je, že se to vlastně většinou vždycky nějak obrátí něco špatného. To znamená, že je potřeba být asertivní, neústupná a vědět, kde je ta hranice. A umět říct úplně bez emoce a neosobně, tohle už jsou podmínky, které jsou pro mě neakceptovatelné například. Pojďme se vrátit znovu k tomu, kde jsme začínali a zkusme to znova. A nebo je hrozně důležité v každém jednání umět říct, jsme ve slepé uličce, pro mě už to nemá dál smysl, a pojďme to skončit a pojďme se sejít ještě jednou. I to je hrozně důležitý prvek úspěšného vyjednávání, dokázat si říct, že to vede do slepé uličky nebo do nikam a skončit to buď takhle, anebo s tím, teď tady mluvíme o variantě, na kterou jsem nebyla připravená, nebo o které jsem nepřemýšlela a nevím, co na to mám teď říct. Tohle to nikdy není selhání, tohle to je naopak schopnost velké síly, tohle to v tom vyjednávání říct, protože ta druhá strana bude mít pocit, že má proti sobě partnera, který ví, co dělá, a když to náhodou neví, tak prostě řekne, nevím, co teďko zrovna bych udělala a potřebuju víc času a pojďme se sejít znovu. Nebo potřebuju o tom chvíli přemýšlet. Nikdy bychom se neměli nechat v tom vyjednávání dotlačit do nějakých situací, kdy akceptujeme něco, na co jsme nebyli připraveni a na co nemáme tu odpověď, nebo nevíme, co to vlastně znamená. Tohle si myslím, že je jedna z nejčastějších chyb, která se ve vyjednávání stává úplně všem, teď jako napříč zkušeností, věku a témat. Protože když to trvá dlouho a všichni mají pocit, že už se teda nějak jako musí domluvit, protože už jsme tím strávili hromadu času a tak najednou to vede někam, kde vy to mít nechcete a vy to musíte umět říct. Obecně umět říct ne je v tuhle chvíli stejně těžké jako kdykoliv jindy v životě, ale je to stejně důležité a je to ta cesta k tomu úspěchu. Zároveň by měla být schopnost si se vracet i v průběhu toho vyjednávání k tomu, jestli se bavíme o tom podstatném nebo o tom nepodstatném a umět ty věci rozdělit. Ve chvíli, kdy se, je to třeba příliš komplexní ten problém, tak říct, nejsme asi schopni se shodnout na všem, jsme schopni se shodnout alespoň na něčem, tak se pojďme domluvit na tomhle. To si tady sepíšeme nebo nějak zafixujeme a na ten zbytek se sejdeme ještě jednou. Zase to vypadá hrozně jednoduše, ale je to jedna z nejsložitějších věcí, zvlášť když je to něco, na čem hodně záleží, je to něco, co má hodně dlouhodobý charakter. Samozřejmě jsou situace, kdy to vyjednávání nevedete sama, ale je tam těch lidí víc. A i na tohle je dobré si stanovit strategii té vaší strany. Je to asi hodně individuální, záleží na tom, jaký jsou ti lidé, co vyjednávají, ale já mám vyzkoušeno, že je vždycky lepší, když to vyjednávání vede jeden člověk a ten druhý tam poslouchá a vnímá to, co se kolem děje. Protože ten má potom tu schopnost vidět i věci, které ten hlavní vyjednávač najednou nevidí, protože je prostě příliš ponořen a reaguje. A ten druhý člověk se do toho vyjednávání vloží až ve chvíli, kdy cítí, že tomu hlavnímu vyjednavači utíká něco podstatného. Jsou i takové ty metody známé bad guy a good guy, tak jako v zásadě už dneska úplně nefunguje, protože jak se na to hrají všichni, tak to tak není. Ale myslím si, že ta varianta toho naslouchajícího a vstupujícího do vyjednávání v případě nějaké krize nebo když se to začne ubírat někam úplně jinam, je hodně důležité. Zároveň by v tom vyjednávání, v tom týmu mělo být vždycky jasné, kdo má to poslední slovo a kdo je vlastně jakoby ten šéf toho vyjednávání. A často to třeba nebývá ten, kdo je v té firmě hierarchicky výš. Znám spoustu vyjednávání, kdy někdo, kdo je prostě odborník na tu věc,
má vlastně větší slovo než ten jeho šéf, který je tam ten spoluvyjednavač a poslouchá to a sleduje. A mělo by to být jasné na začátek, protože nejhorší samozřejmě je, když se uprostřed vyjednávání rozpadne tým a začnete se tam dohadovat mezi sebou, k čemu jsme se vlastně chtěli dobrat. I ve chvíli, kdy cítíte nějakou krizi, se dá klidně říct, potřebujeme 5 minut, musíme se poradit. Zase je to věc, kterou málo kdo dokáže udělat, ale je to věc, která hrozně pomůže, protože získáte nějaký odstup a máte možnost si říct to, co jste tam během toho jednání zaregistrovali nebo nezaregistrovali a máte možnost to posunout někam dál. Samozřejmě důležité jsou i nějaké formální atributy. Ty se v České republice nebo obecně v téhleté zeměpisné šířce trošku podceňují. Myslím si, že když je nějaké důležité jednání, tak bychom si měli připravit i tu formu. To znamená to, co budeme mít na sobě, to, jak se učešem a jak se budeme tvářit. Na druhou stranu mám spoustu zkušeností, že na základě těchto formálních atributů by se mohlo stát, že druhou stranu podceníte. Zjednodušeně řečeno, v Čechách ještě pořád narazíte na spoustu schopných a inteligentních lidí, kteří jsou velmi dobří vyjednavači a velmi tvrdí vyjednavači, velmi dobří biznismeni a vůbec na to nevypadají. Takže součástí té formální stránky by mělo být to, že bychom nikdy neměli tu druhou stranu podcenit na základě toho, jak někdo vypadá nebo nevypadá. Myslím si, že na západ, na sever a za oceán už se tohleto tak často nestává, protože tam ti lidé mnohem víc vypadají tak, jací jsou. U nás ještě spousta lidí vypadá úplně jinak, než jací jsou profesionálně. Zažila jsem spoustu příkladů toho, jak zahraniční partneři na základě toho, jak vypadali jejich čeští protějšci ve vyjednávání, udělali velké chyby, protože si říkali, ježiš, tenhle ten strejda v těch divných botech, ten nikdy nemůže vědět, co my tady vlastně budeme dělat za biznis. Tak na to pozor. Myslím si, že v té vlastní formální stránce je potřeba to nepřehnat, protože vždycky u toho vyjednávání by mělo být důležitější to, co říkám, než jak u toho vypadám. Na druhou stranu se zase v Čechách hodně podceňují takové ty projevy body language a různých gest, na které někteří se hodně specializují a dokáží z toho hodně poznat, jak se zrovna cítíte nebo necítíte. Já si myslím, že jsou lidé, kteří jsou citlivější na tohle vnímání a dokáží z toho pak udělat hodně, ale moje vlastní zkušenost je, že stejně nakonec víc záleží na tom obsahu toho, co se říká a že je vždycky lepší se možná soustředit na to, co ten druhý říká, než jak u toho mává nebo nemává rukama a drbe se za uchem, protože možná je to tím, že já ty signály neumím tak dobře číst, ale nikdy mi to tolik nepomohlo, jako to lépe poslouchat to, co mi vlastně ta druhá strana říká. Teď možná stručně k tomu, jací jsou ti, kteří umějí dobře vyjednávat. Já si myslím, že naprosto klíčová vedle té motivace je ta skutečnost, že jsou to lidé, kteří znají dobře sami sebe. To je konec konců asi základ úspěchu ve všem, do čeho se pustíme a myslím si, že to je celoživotní práce poznávat sám sebe a zjišťovat, co vlastně umím a neumím a dívat se na sebe objektivně. A v tom vyjednávání je to oblast, ve které se to hrozně projeví, jestli se skutečně znáte. A teď nemám na mysli to, jak se vnímáte, ale jak vás vnímá okolí a jestli znáte východiska, ze kterých jsou formovány vaše vlastnosti. Na to já mám jednoduchou poučku. Je potřeba se dívat na to, jak vyjednávají vaši nejbližší příbuzní, protože ať chceme nebo nechceme, jsme prostě produktem svých rodičů a prarodičů a prostředí, ve kterém jsme vyrůstali. A pravděpodobně, jestli byla maminka hysterická domovnice, máme v sobě některé rysy hysterické domovnice. A jestli byl tatínek klidný flegmatik, jsme asi trochu klidní flegmatici. A není nic jednoduššího, než sledovat, jak vyjednávají tihleti blízcí lidé. Protože je máme, nebo jsme měli možnost je sledovat velkou část svého života. A je hrozně důležité se zkusit od nich naučit co nejvíc, protože pravděpodobně se ve spoustě věcí chováme velmi podobně, anebo se vůči nim hodně vymezujeme. A když tohle to dokážeme poznat a analyzovat, tak nám to může hodně pomoct. Pak bychom přesně měli vědět, jestli jsme ten člověk, který potřebuje tu velkou přípravu, nebo jestli jsme ten intuitivní střelec.
A když se zařadíme do jedné nebo druhé z těch kategorií, tak bychom se celý život měli snažit se posunout někam do prostředka. To znamená, že když jsem ten intuitivní střelec, tak na to nemůžu spoléhat, že mi to bude fungovat. A měl bych vědět, že bych se měla trošku posunovat do té fáze umět se připravit. Zároveň, když jsem ten člověk, který potřebuje tu detailní přípravu, tak bych měla celou dobu pracovat na tom, jak zvládat větší improvizaci, jak fungovat intuitivněji, jak reagovat bezprostředně. Když vím, že jsem moc upovídaná, musím trénovat tu minimální formulaci. Formulovat ty věci přesně, co v nejkratších větách. Když vím, že jsem nejstarší dcera a mám několik sourozenců, tak jsem pravděpodobně vychována tak, že budu extrémně všem pomáhat, budu mít tendenci přebírat za všechny odpovědnost, řešit jejich potíže. I tohle se musím naučit vypínat, protože to prostě nefunguje. Musím zkusit ty svoje jednotlivé vlastnosti vždycky strkat tak, abych se dostala do nějakého středního tvaru toho ideálního, který takový samozřejmě není. Dá se to cvičit úplně běžně, nedoporučuji tedy cvičit na partnerech a dětech, ale dá se to cvičit na prodavačkách, učitelkách, vlastních dětí a dalších, protože tahle ta vyjednávání často bývají extrémně komplikovaná. A přesně jako vyjednávání o úplné blbosti se dá docela dobře namodelovat tak, abychom si v tom zkoušeli ty věci, které nám nejsou úplně běžné. Oslovování lidí, kteří jsou nám protivní nebo ze kterých máme obavu. Tyhle všechny věci jsou docela fajn si trénovat. Protože zároveň platí, že člověk vždycky podává ty nejlepší výkony trošku mimo tu svoji komfortní zónu. To znamená, že když je někdo v situaci, že si začne myslet, že je extrémně dobrý vyjednavač, že mu to hrozně dobře jde, tak se hrozně blíží tomu, že udělá nějakou fatální blbost někde a že něco dopadne špatně. Takže je potřeba vždycky udržovat nějakou míru té ostražitosti a říkat si, tohle se teď povedlo, ale ještě to mohlo být o kousek lepší a pro příště to udělám takhle. Zároveň ti, kteří jsou dobří vyjednavači, jsou lidé, kteří dokážou zvládnout konflikt. To je samozřejmě umění, které je extrémně důležité pro úspěch biznisu a v zásadě asi v celkovém profesním životě. A zároveň moje hluboká zkušenost je, že strašně málo lidí tohle umí. Konflikt je něco, co nás v té profesionální úrovni provází velmi často a my buď se mu vyhýbáme, to my ženy máme tu vlastnost, že je nám asi bližší se tomu konfliktu vyhnout, anebo k němu přistupujeme velmi agresivně, muži zase mají takovou tu tendenci převádět ty konflikty do agresivní polohy. Ale ten profesionální konflikt je něco, co je naprosto nezbytné, je to věc, která posunuje všechno dopředu, biznis, podnikání normální firmy a je potřeba ho umět zvládnout tak, že konflikt není nic osobního, že to je prostě jenom věcný nesouhlas s nějakým názorem někoho jiného a následným krokem by měla být schopnost najít nějaké řešení, které to posune. Ale měli bychom se naučit v těch konfliktech neustupovat ve chvíli, kdy se to neposunuje tam, kam chceme my, tak není naší povinností prostě přistoupit na to řešení toho druhého. A zase to není nic osobního. Je to prostě tak, tohleto řešení mně přijde jako nesmysl a já s ním nesouhlasím. Vypadá to hrozně jednoduše, je to strašně těžký. Čím je ta situace ve vyšších patrech, ať už korporací, nebo třeba politiky, nebo ve chvíli, kdy jde třeba v menší firmě o větší peníze, tak to začíná být hrozně složité a je potřeba si zkusit sám sebe v takovýchhle situacích sledovat tak jako trošku zvenku a hodně se z toho naučit, protože to umění toho konfliktu je hrozně důležitá věc a myslím si, že celkově evropská civilizace teď ukazuje, že vlastně není připravená na racionální konflikt. Když se podíváte na celou tu absurditu kolem té uprchlické krize, tak my jsme najednou v situaci, že nejsme schopni základní věci pojmenovat tak, jak jsou. Bojíme se říkat věci, které jsou naprosto očividné a bojíme se zaujímat nějaká stanoviska, která jsou naprosto racionální a klidná, protože jsme pod tlakem různých okolností, které nás modelují tak, jak si myslíme, že bychom měli být, ale ve skutečnosti takový ani nejsme, ani být nemůžeme, protože to není dlouhodobě udržitelné. Takže znát dobře sám sebe a umět zvládnout konflikt si myslím, že docela stačí pro to, aby byl člověk dobrý vyjednavač. Určitě vyjednávají jinak muži a ženy. Je taková hezká divadelní hra, která se jmenuje Caveman, nevím, jestli jste ji viděli, asi ji znáte. Tam je samozřejmě jako spousta legrací, ale já mám nejradši takovou tu část, jako došly oříšky.
A myslím, že situace došly oříšky přesně popisuje to, jak to je. Sedí skupina mužů a žen kolem stolu, něco řeší a došly oříšky. První žena vyskočí a říká, já je přinesu. Druhá řekne, ne, seď, já ti s tím pomůžu. Třetí řekne, no počkejte, tak já půjdu s váma, ať vám s tím pomůžu. Prostě ženy spolupracují a mají tendenci okamžitě ten problém vyřešit. Muži sedí a řeknou, no jo, ale já jsem přinesl oříšky včera. A druhý řekne, no já jsem sice nepřinesl oříšky, ale přinesl jsem tady to víno, teď se už nepamatuju přesně. A třetí řekne, no ale já nosím oříšky vždycky, takže já dneska nikam nejdu. Teď ti muži začnou vyjednávat už o samé té podstatě, aby se nemuseli zvednout z té židle a jít pro ty oříšky. Nejsem dostatečně vzdělaná na to, abych řekla, jestli to je podstata našich rozdílných pohlaví, nebo jestli to je dáno výchovou, ale prostě je to fakt. Vím, já mám jednu velkou dceru a dva syny a znám ten rozdíl na téma vyneste koš, ukliďte si hračky nebo cokoliv složitějšího s těmi dospělými dětmi. Ti chlapci vždycky začnou vyjednávat na téma dobře, teď si uklidím ty autíčka, ale potom mi přečteš dvě pohádky. To my holky takhle nemáme, nevím proč, přestože si myslím, že taky jako umíme se o sebe dobře postarat a tohle nám není vlastní. Na to je potřeba si dávat pozor, protože většina dobře vychovaných středoevropských žen a dívek má tendenci spíš spolupracovat, pomáhat a podporovat. To znamená, že v tom vyjednávání zase je to vlastnost, kterou je potřeba nechat za těmi dveřmi. Zároveň, jak jsem řekla, ti muži mají tendenci vyhrát každé vyjednávání o úplnou pitomost, například kdo přinese ty oříšky a jsou schopni se k tomu namotivovat. Myslím si, že my už dneska máme taky takovou tu schopnost hrát si víc, tak je potřeba to zkoušet a říct si, tohle to je teď důležité a teď se prostě budu snažit to vyhrát skoro za každou cenu. A pak samozřejmě hrozně záleží na tom, v jakém prostředí se vyjednává a o co tam vlastně jde, co jsou ty základní motivace. V biznisu je to relativně jednoduché. Složitější je například, když máte vyjednávat s nějakým úředníkem nebo s někým ze státní správy. Tam je potřeba si uvědomit, že většinou tou hlavní motivací toho, kdo sedí proti vám, je neudělat chybu. Jeho nezajímá, až tak moc, jestli to bude dražší, levnější, rychlejší, pomalejší, ale důležitou motivací pro toho člověka, co sedí proti vám, je, aby sám sobě nezpůsobil nějaké problémy a aby neudělal chybu. Zní to možná jako krutě, ale prostě to taky je, protože ta státní správa je teď nastavená tak, že to není podstatné, jaký podává výkon, ale ti lidé především chrání sami sebe. A to je často důvod, proč velmi zkušení vyjednavači z oblasti biznisu nejsou schopni se s těmi lidmi z té státní správy na druhé straně domluvit, protože prostě nerozumí těm motivacím. I tohle by mělo být součástí té přípravy. Pak je samozřejmě ještě další oblast, když vyjednáváte s někým, kdo je politik, tak zase se musíte na to dívat trošku jinak, protože ten nepotřebuje. Nebo to aspoň nepřizná, že potřebuje peníze, ale potřebuje cosi, čemu já říkám fotitelné výsledky. To znamená něco, co bude překlopit do nějakého politického dopadu a s čím může pracovat. A v tom vyjednávání je pak potřeba tu hierarchii postavit obráceně, říct, tohle to bude ten fotitelný výsledek, tady nebude žádný problém a pak ve výsledku to ještě bude levnější. Ale je vždycky potřeba trošku rozumět tomu prostředí a těm prioritám těch druhých a hlavně tomu, čeho se oni nejvíc obávají, nebo kde je pro ně ta hranice, kterou nemůžou překročit. Pak je samozřejmě, záleží na tom, jestli vyjednáváme v tomhletom našem evropském prostoru nebo s někým ze zahraničí. Myslím si, že nejracionálnější vyjednávání funguje v Americe, kde skutečně jako nikdo nebo ve většině případů neřeší, jestli jste žena nebo muž. Má to pak takové ty souvislosti, že pak někde jdete na to jednání a teď vám lejtají ty dveře do nosu, protože vy nejste zvyklá, že ten chlap před váma ty dveře nepodrží. Ale na druhou stranu zase to má to tu souvislost, že oni to opravdu pod tím obrovským tlakem, ve kterém se nacházejí, se pokoušejí nevnímat a spousta z nich už to nevnímá. A to vyjednávání probíhá velmi racionálně. Velmi podobně je to i v severských zemích, kde je zastoupení žen v důležitých funkcích vyšší a ta společnost je taky hodně nastavená skutečně rovnovážně a rovnoprávně, takže i tam je vyjednávání hodně racionální a řekla bych rovné. A hrozně je překvapíte, když do toho vnesete nějakou emoci. Budou se strašně divit, vůbec tomu nebudou rozumět a budou se tvářit, jakože pro boha, co se stalo. Takže na to pozor. Myslím si, že v Čechách jsme se pořád pohybujeme v tom prostředí, které je hrozně dáno tím, že
spousta žen se vnímá sama sebe jako znevýhodněnou menšinu. A pořád ta společnost celkově nás vnímá jako znevýhodněnou menšinu. My se tak často chováme, takže si za to trochu můžeme sami. Ale na druhou stranu, myslím si, že vnitřně je vlastně hrozně málo žen přesvědčena o tom, že nejsou znevýhodněná menšina, ale jenom jiná polovina. A myslím si, že ten klíčový problém je v tom, že dokud my si neuvědomujeme, že neuvědomí, že jsme jiná polovina a ne znevýhodněná menšina, tak se to nezmění. A my sami to možná aplikujeme na sebe, ale když se podívám kolem sebe, tak to hrozně málo ještě aplikujeme na naše děti. Pořád my, maminky, vychováváme ty holčičky jinak než ty kluky. Právě v tom přístupu toho, že na tu debatu v tom vyjednávání o těch dvou pohádkách těm klukům prostě skáčeme. Za to, když se ukladějí ty autíčka. A máme pořád tendenci na ty holky klást takové ty nároky toho, že prostě oni budou vyndávat to nádobí z té myčky. Ty stereotypy pořád udržujeme, asi je to dáno kulturně a logicky, ale myslím si, že máme docela velký úkol tohleto změnit, protože pak jedině ty holky nastavíme do toho, že budou se vnímat jako tu jinou polovinu, nikoli znevýhodněnou menšinu. Pak samozřejmě fatální problém nastává, když začneme vyjednávat s někým z úplně jiného kulturního prostředí, například z Číny. Číňani jsou velmi rasističtí v přístupu k nám Evropanům, byť to nikdy nepřipustí. A každý úspěšný čínský biznismen si vždycky bude myslet, že my jsme o něco horší než oni. To je pozice, na kterou my strašně nejsme zvyklí, protože my vlastně tady v té většinově bílé společnosti, byť o sobě tvrdíme, že nejsme rasističtí ani xenofobní, tak v hluboce někde v těch našich historických kořenech máme takový ten pocit, že jsme vlastně ti nejlepší. Teď neříkáme, že třeba někdo je horší, ale jsme prostě přesvědčeni o tom, že my určitě musíme být ti nejlepší, tak ta tradice je tady nastavená. A strašně špatně se nám komunikuje s někým, kdo je přesvědčen, že je mnohem nejlepšejší, než jsme my. Na to je potřeba se připravit a počítat s tím. Samozřejmě ve chvíli, kdy je tam někdo z nějakého arabského světa, tak pak ty souvislosti jsou úplně jiné. Tam je potřeba jenom dávat pozor na to, jaké jsou kulturní odlišnosti, kdy třeba nesmím nikomu podávat ruku, protože tu věc komplikuje úplně zbytečně, tak tam je pak potřeba udělat přípravu ještě o něco větší, aby člověk rozuměl tomu, jaká jsou pravidla fungování té společnosti a zároveň byl případně připraven na překonávání překvapení na té druhé straně. Já mám spoustu příkladů třeba z Korejci, kteří mají pocit, že ve vysoké funkci může být jenom muž, kterému je aspoň 65. Takže když přijela korejská delegace k nám na ministerstvo, tak jim trvalo asi hodinu a půl, než se smířili s tím, že ta ministryně jsem vážně já. Potom to překonali, byli úplně v pohodě a v léta jsme spolupracovali velmi dobře. Ale jsou to věci, ke kterým je potřeba přistupovat s očekáváním, že to tak bude, nebrat to osobně, protože oni to vůbec nemysleli nějak zle vůči mně, jenom prostě nebyli připraveni na to, že by ve vysoké funkci mohla být nějaká divná holka. Takže to jsou věci, které je potřeba si racionálně před tím jednáním uvědomit a nespůsobit tam pak nějaké urážlivé scénky tím, že tu budete brát osobně nebo se budete tvářit nevhodně. Na druhou stranu, moje zkušenost je, že je potřeba trvat na místních kulturních pravidlech. To znamená respektovat kulturní pravidla té druhé strany, ale zároveň neustupovat z těch svých a chovat se tak, jak by se choval člověk normálně, být znalostí toho, co druhá strana asi očekává. Se pojďme zkusit bavit o tom, co zajímá vás a já zkusím na to reagovat, protože jsem určitě spoustu věcí neřekla a... Určitě. Tam je to tak, že prostě, když vyjednáváte normálně třeba o nějaké smlouvě, tak v standardním biznisu je pro vás klíčové, kolik ta věc bude stát. A přestože je zákon o zadávání veřejných zakázek nastaven na to, že cena je hlavní faktor, tak tam často jednáte třeba o jiných věcech. A pro toho úředníka je vždycky podstatnější to, aby ten proces proběhl tak, aby on z něj neměl problém. To znamená, že samozřejmě musíte dodržovat všechny ty pravidla, ale musíte vlastně mít vzadu v hlavě to, že z čeho on má strach. On má strach z toho, že mu někdo vynadá, že to udělal blbě, že to není přesně podle zákona, že to má nějaké komplikace, případně jsou tam nějaké další souvislosti. Takže byť to vypadá hrozně, tak prostě bohužel státní správa je nastavená na to, že základní motivací je nedělat chyby. Já
Když se chtěla zeptat, jestli jste zažila vyjednávání, už výsledek vás absolutně překvapil. Buď pozitivně nebo negativně, prostě byl opačný, než jaký jste z toho měla pocit. Těch jsem zažila hodně. Zažila jsem spoustu vyjednávání, o kterých jsem si myslela, že budou úplně v pohodě. A protože jsem třeba znala dobře tu druhou stranu. A najednou to vyjednávání probíhalo úplně jinak. Uvědomila jsem si, že třeba to, že s někým máte dlouholeté vztahy a znáte ho dobře a žijete tady vedle něj a vyrůstáte společně, ještě vůbec neznamená, že to jednání bude jednoduché. To si myslím, že je jedna z nejtěžších věcí, se kterou se potřebujete vyrovnat. Byla to konkrétně situace, kdy můj spolužák, nechci říct, že úplně kamarád, ale člověk, kterým jsme se znali dobře, zastupoval jednu velkou firmu a měl tam prostě svého britského šéfa a před svým britským šéfem potřeboval dokázat, že on je teda jako hoden svého místa. A v tu chvíli přesně v rámci té přípravy na to jednání s tímhle nepočítáte. Říkáte si, jo, tak jako se známe, tak si to jako řekneme rychle. Sice tady máme trošku nějaký odlišný postoj a on pak na vás nastoupí s velkou agresivitou a samozřejmě s tím, že vás zná třeba, tak to je situace, ve které je potřeba buď to třeba vydýchat nebo říct, hele, takhle by to nešlo. Já znám třeba situaci zase trošku jinou, kdy jsme si takhle jako formálně vykali s tím člověkem, se kterým jsme vyjednávali, přestože jsme si tykali. A mě pak pomohlo to, že jsem v jistou chvíli řekla a dost. Přestaňme si tady hrát na to, že se neznáme. Známe se 20 let a přestaň říkat tyhle ty věci, které jsou nesmysl. Takže jsem vlastně jako vykolejila tu věc obráceně. On to jako nechtěl přiznat, že se známe, nebo nechtěl, zdálo se nám profesionálnější tvářit se profesionálně. Ale v jistou chvíli jsem pak jako musela vystoupit z toho vzorce tím, že jsem vlastně začala být trošku agresivní já tímhletím způsobem. Pak si vzpomínám na spoustu jednání, ze kterých jsem měla obavu a nakonec to bylo mnohem jednodušší. Myslím si, že určitě s vyjednáváním a obecně s tím profesionálním fungováním hrozně úzce souvisí to, že se bojíme zbytečně. Strašně často se bojíme zbytečně. Teď je hrozně zajímavý průzkum, jeden britský sociální psycholog udělal mezi americkými seniory průzkum, čeho nejvíc litují nebo co by ve svém životě změnili. Myslím, že dotazoval lidi 65+, hrozně moc. A strašně zajímavé je, že nejčastější odpověď, kterou dostal napříč sociálními vrstvami a vzděláním, bylo, že kdyby to byli bývali věděli, tak by se v životě méně báli nebo žili kratší čas v obavách. A to myslím, že souvisí i s tím vyjednáváním, že naopak třeba, když jdeme do nějakého jednání, o kterém předpokládáme, že to fakt jako bude hustý takzvaně, tak to tak často není. A ta obava, kterou si do toho neseme, nás na začátku zbytečně svazuje a komplikuje a hlavně nám prostě přidělává ten stres, který za to nestojí. Takže si myslím, že je potřeba si k těm věcem přistupovat sice tak, že jsme namotivováni, že to je jako důležitý, ale na druhou stranu to zase není konec světa a nestojí to za to si kvůli tomu rozčilovat. Co si myslíte o práci s informacemi třeba o druhé straně, které ona neví, že máme? Příklad úplně banální na pohovoru, že řeknu, oni mi řeknou nějaký třeba plat, a řeknu, no ale Karel bere ten poplacení. Samozřejmě myslím informace třeba o té firmě, že oni něco jim použít, nepoužít, když jako chci tu stranu někam. Já myslím, že pokud je to tak, že vy chcete ten plat, který bere Karel a měla byste ho chtít, nebo ještě o něco vyšší, protože jste lepší než Karel, tak tu informaci buď můžete použít tak, že to víte, ale myslím si, že lepší v touhle tu situaci je říct, ale prostě moje platová hranice je tady a já chci tuhle částku a použít tu, o které víte, že bere Karel. Protože oni v tu chvíli buď pochopí, že jste osoba, která zná svou hodnotu a nehnete s ní, anebo pokud jsou inteligentnější a schopný, tak pochopí, že tu informaci máte, protože vy vlastně budete přesně v tom platu, který odpovídá té pozici. Já si myslím, že zase přesně ve chvíli, kdy se chystáte s tou druhou stranou strávit víc času, ať už jednáte o zaměstnání nebo o nějaké smlouvě, tak je dobré ty informace použít, ale ne s tím zdrojem. Ne říkat, ale já vím, že ve vaší firmě na tohleté pozici je takovýhle plat. To se jako může hodit ještě někdy do budoucna. Na druhou stranu jsou třeba situace. Já mám třeba zajímavou zkušenost, když jsme s Karlem Schwarzenbergem prodávali tehdy časopis Týden vydavatelství Axel Springer Verlag a bylo to strašně složité a hrozně dlouhé jednání, tak jsme tam využívali toho, že druhá strana nevěděla, že já umím německy. A seděli jsme na jednání a zásadně jsme s nimi mluvili anglicky a jednání jsme vedli přes tlumočníky. A
Získali jsme tím vlastně docela dobrou výhodu, že já jsem nebyla ten hlavní, kdo vede to vyjednávání, to vedl náš právník a já jsem měla možnost poslouchat a měla jsem vlastně 3 minuty náskok proti tomu, než to ten tlumočník přeložil. A byla to výhoda, kterou jsme jim neřekli prostě. Myslím si, že tohle to jsou věci, které je docela dobré někdy použít, že je vlastně možná lepší nerozbalit ten zdroj těch informací nebo nějakou výhodu, o které víte, protože vždycky může být hůř a může nastat ten okamžik, kdy bude dobré to použít. Já jsem měla ještě dotaz, jak jste vlastně mluvila o tom ženském a mužském světě, jak je dobré, jak to opravdu jako pro nás ženy opravdu některé ty vlastnosti nebo pro nás charakterističnější nechat před tím jednáním pustit za dveřmi. Má zkušenost to, že muži to tak úplně nedělají. A jestli jste se opravdu někdy třeba v jednání setkala, jak vložím, jak by u nás v České republice prostě s muži, kteří prostě byli natolik nastoupení na to, že jste žena, že bylo pro vás opravdu obtížné dostat do té polohy přímého vyjednávání a jak jste to řešila? Já musím říct, že vlastně nemám tuhle tu zkušenost. Já myslím, že hrozně záleží na tom, jak k tomu přistupujete vy. Jako věřím na to působení toho vlastního vnímání. Já mám obrovskou výhodu, že jsem vyrůstala jako dítě, o kterém nikdo nepochyboval a všichni mi vykládali, jak jsem báječná, skvělá a můj tatínek si doma žehlil košile. Takže přestože byl jako chlap. A já jsem nikdy nepochybovala o tom, že jako na ty chlapy stačím. A mám pocit, a samozřejmě jsem teda měla velkou výhodu, že jsem vyrůstala v tom klukovském prostředí od začátku, protože jsem chodila na matematický gympl a na informatický obor, kde ty kluci byli. A vlastně potom se mi to v tom profesionálním životě nikdy nestalo, ale možná i proto, že jsem vždycky byla taková jako na začátku holka kluk, jako že jsem nikdy nebyla taková ta vnadná osoba, která by jako možná zbuzovala prostě v první fázi ty očekávání jako jiný. Teď nemyslím jako to vůbec zlé, to já jsem vždycky vnímala jako hrozně úkorně, že jo, že jako. A samozřejmě myslím si, že ve chvíli, kdy někdo něco takového udělá, tak jako je klidně, a mám zkušenosti, že to takhle jako kolegyně měly, tak docela se někdy vyplatí vstát a říct, že budete jednat až s někým jiným, kdo bude schopný k tomu přistupovat racionálně. Je to hodně extrémní řešení, ale funguje teda, musím říct. Mám shodou okolností jednu bývalou kolegyni, která byla taková, jako, nebo je vysoká blondýna, taková, jako tady, když někam vstoupila, tak to všechno vypadalo, že všichni byli úplně ach a měla tenhle ten typ problému a 3x si tak jako zkusila, že řekla, víte co pane, já tady budu jednat s někým, kdo bude vnímat to, o čem se tady potřebujeme bavit a ne to, že mám krásný oči. Můj dotaz je jenom, jakým způsobem se motivujete třeba s tím, že já se pohybuji v mužském světě, je to technickým oboru a mám při jednáních občas tendenci si nevěřit. Jakoby, že ty chlapy jsou přirozeně takový techničtí a já, když jsem vystudovala taky ten technický obor, tak mám tendenci jako myslet si, no tak já něco řeknu a ona to bude kravina. Oni se mi nesmějou, nebo a radši jakoby třeba víc mlčím, než ty kluci, když to tak řeknu, v okolí a jako potom se i těžko dostávám ke slovu, takže jakým způsobem se motivovat nebo tohle v sobě potlačit. To tak v sobě přirozeně. Já myslím, že je potřeba to trénovat, že je potřeba to zkoušet jako v takových těch situacích, ve kterých vám to třeba nepřijde tak důležité. A ono pak, čím častěji to zkusíte, tak zjistíte, že vlastně neřeknete větší blbost než oni, protože proč byste to dělala, že jo? A tím zjistíte, že vlastně jste schopná o těch věcech mluvit úplně stejně jako oni. Samozřejmě druhá varianta je, že my holky máme trošku jiné schopnosti třeba některé věci vidět víc v souvislostech, tak to se dá taky jako uplatnit, dívat se na ty věci z druhé strany a třeba klást inteligentní otázku, jako neříkat třeba nějaké konkrétní tvrzení, ale říct, no ale já jsem si ještě nebyla jistá, jestli to náhodou by nemohlo být takhle, co si o tom myslíte. To je zase věc, kterou ty chlapi neumějí udělat, takový často, zeptat se jako z druhé strany nebo říct, já tomu úplně přesně nerozumím a nebo mně se to zdá, že to je trošku jinak, než vy říkáte. A je to většinou taková ta ženská metoda, která je ženská, neženská a funguje. Protože často, když položíte dostatečně inteligentní otázku, tak zjistíte najednou, že vlastně na ní nemají tu odpověď a že se tak doberete k nějakému jinému vnímání v rámci toho kolektivu. Já ještě můžu jeden dotaz. Když máte vedle sebe odpovídaného partnera ve vyjednávání, myslím, partnera,
jakým způsobem jako dokážete hodně skákat do řeči, nebo prostě sice jste domluveni nějak, jak to bude probíhat, ale on potom prostě je takový řečník a tak jako to strhne všechno na sebe, že pak máte problém jako do toho jednání nějak se vsunout jako samozřejmě. Myslím si, že když je to takhle, tak ta druhá strana vnímá, že toho možná ten člověk říká moc. A pak si myslím, že se mu do té řeči dá úplně klidně skočit. Třeba tím, že je trochu méně času a že je potřeba to posunout k tomu, k těm konkrétním věcem a že teda vy to vidíte takhle. Já si myslím, že zase, že to je jenom o určité míře asertivity a že spousta přesně těch lidí, co moc mluví, se pak dostávají do těch vlastních pastí, takže tohle to je věc, kterou jim pomůžete, když do něj kopnete a skočíte mu do řeči a pak po tom jednání mu řeknete, na semináři jsem se dozvěděla, že musíš méně mluvit, protože pak budeme efektivnější. Tak to docela funguje. Protože spousta těch lidí, kteří hodně mluví, často mluví hodně proto, že jsou si nejistí, protože prostě nedokážou tu věc říct té jedné větě jasněji vyjádřit, ale mají tendenci tam prostě hrnout ty vodopády těch nesmyslů a k něčemu to nevede. Jak řešíte nebo jak přistupujete k vyjednávání s partnerem, k tomu víte, že mu nemůžete důvěřovat? Že prostě jako, že i když na tom jednání prostě to nějak se něco řekne, tak že pak v reálu jako, že má tendenci to překroutit, nebo když už vstupujete do toho jednání s tím, že víte, že tohle je prostě nedůvěřovat. Já myslím, že to přesně souvisí s tím, že je potřeba těch věcí říkat co nejméně a co nejpřesněji. A pak je samozřejmě potřeba udělat nějaký follow-up hned. Ve chvíli, kdy to jde, tak stojí za to prostě si načmárat kus pár věcí na papír, ten mu vyfotit a poslat mu ho třeba e-mailem, takhle to dělám, nebo telefonem, když je to třeba někdo, s kým nemám úplně jako super formální vztah, ale zároveň vím, že tak ne úplně funguje, tak mu řeknu, tak já jsem to teda pochopila, že jsme se domluvili na tomhle, napíšu to na kus papíru, vyfotím to a pošlu. Třeba. Co když ani k tomu vám z toho není ochotný, partner? To znamená, že prostě vám nikdy nic nepotřebuje. No tak pak se s takovým člověkem se skoro nedá mluvit, že jo? Pak je samozřejmě otázka, když se to opravdu vyhrocuje, tak mu říct, hele, s tebou se nedá domluvit, nebo s váma se nedá domluvit, a protože se tady naše firmy třeba potřebují domluvit, tak já to tady budu řešit s tvým nadřízeným, nebo požádám svého nadřízeného, aby to řešil s tvým nadřízeným. Co když jdete i tak do toho vyjednávání, nebo se snažíte prostě jako najít cestu, kde byste vůbec se s tím partnerem? Tak tam samozřejmě záleží na tom, o co jde, že jo? Když je to něco důležitého a jsou to prostě věci, které je potřeba vyjednat, tak se to asi vyjednat musí a je potřeba přesně počítat s tím, že je potřeba maximálně formalizovat všechno. To znamená jasný zadání toho, o čem se bude jednat, udělat tu přípravu dopředu. Jo, říct, sejdeme se tehdy a tehdy, chceme vyjednat tohle a tohle. A pak na tyhle ty lidi funguje, že jim jako furt dokola posíláte, nebo furt říkáte, no počkejte, ale tady jsme měli tenhle ten plán toho jednání, tak domluvili jsme se na tom, nedomluvili, tady máme zápis, porušil jste to, tak znova, chcete se na tom domluvit. A nakonec buď zjistíte, že to skutečně vůbec nejde, anebo toho člověka uvaříte na těchto formálních návratech zpátky, protože on taky nechce vypadat jako pitomec. Pak je docela dobrý se na to jednání samozřejmě někoho vzít sebou a trvat na tom, že on tam bude mít někoho sebou. Protože není zase úplně taková pravděpodobnost, že by v té jedné firmě byly dva takovýhle cvoci, se kterýma se nedá domluvit. Ona to není firma, to je ten problém. Jo, takže prostě maximálně formalizovat. A jako omezovat to množství těch věcí, na kterým je potřeba se domluvit. Říct si prostě, teď je nejpodstatnější tohle, tak pojďme se domluvit na tomhle, tohle to nějakým způsobem zakotvíme, třeba smluvně nebo nějak, nebo to někam napíšem, nebo nevím. A pak budeme řešit tu další věc. Protože čím je toho víc a je to komplexnější, tak tím on má větší šanci vám z toho někam utéct. Čo? Nebo to zpochybnit následně, nebo říct, že to tak nepochopil. Tak máte dotaz? Ještě jeden, prosím, jak když jsem byla na škole, jsem studovala zahraniční obchod, tak nám bylo řečeno, že ženy se nemají ani pokoušet o nějaké schůzky s muži, s partnery z arabského světa. Musím říct, že já nemám, řekla bych skoro naštěstí, s arabským světem žádné větší zkušenosti. Tam je asi potřeba jako se řídit tím, co řeknou ti lidé, kteří to třeba konkrétně znají, tu zemi. Já mám třeba zkušenosti z Dubají, kde máme, protože pracuju pro americkou velkou analytickou společnost, kde máme zastoupení v Dubaji
hodně aktivit v Dubaji a v Dubaji to třeba problém není. Ale dovedu si představit, že ve spoustě nějakých jiných zemí to asi problém mít může. Myslím si, že se to hodně mění a myslím si, že hodně taky záleží na tom, v jaké jste pozici. Myslím si, že když vystupujete v rámci evropských struktur v dostatečně vysoké pozici, takže už tohle to neplatí. Ale, jak říkám, nejsem určitě expert na arabský svět. Já jsem se chtěla zeptat, jak byste reagovala při vyjednávání, kdy ta strana, ta protistrana, očividně od začátku vás hnedka manipuluje. Dejme tomu, že to byl muž, jednali jsme o nějaké spolupráci a on hnedka začal tím, jakože se mi snažil něčím lichotit, ale věděla jsem, že to směřuje k tomu, abych jako, já si řekla je, tak jako to jsem tak šikovná, když to říká, a vlastně jsem přistoupila na to, co chce on, a bylo mi to nepříjemné, protože ty techniky jsem znala a věděla jsem, že vlastně on mě manipuluje. Tak jestli na to nějak reagovat? Já myslím, že nejjednodušší je se nenechat manipulovat a nějak na to nereagovat, protože ve chvíli, dokud to se zachová v nějakých hranicích, protože ve chvíli, kdy na něj jako vystartujete tím, že mu řeknete, ha, já vím, že mi tady mažeš med kolem huby a to na mě neplatí, tak to většinou není moc produktivní v tom vyjednávání. Jednodušší je nechat ho být, ať si tam tak jako žvatlá, co chce, ale nenechat se manipulovat, prostě držet si tu svoji pozici. A až ve chvíli, kdy vám to skutečně začne být jako nepříjemné nebo něco, tak to teda někam jako nějak formulovat a nějak to někam posunout. Ale myslím si, že nemá smysl jako na první říct, ty tady se na mě zkoušíš a já jsem to teda prokoukla. Tak to si myslím, že není úplně strategické, protože je jednodušší, když on si nadále bude myslet, že to funguje, ta manipulace, a ona ve skutečnosti nebude fungovat. Ještě jste spíš přípravář nebo intuitivec? Já jsem byla spíš přípravář, protože já jsem takový ten šprt, jako od dětství šprt. Jsem nosila brejličky, byla jsem jako hrozně vzorné dítě. Takže jsem měla takový ten pocit, že co se jako nepřipravím, tak to nebude fungovat. Ale postupem času a právě tím, že jsem jako začala narážet v těch různých, a tím, že já jsem začínala svoji profesní kariéru v 90. letech, kdy jako nikdo moc nevěděl, co dělá, tak se nakonec ukázalo, že ta příprava vám často není k ničemu, protože prostě jsou tam nastanou ty situace. A myslím si, že mě hodně pomohlo to, že jsem pod vlivem nějakých rad začala poslouchat to, co ti druzí říkají, a myslím si, že mě to hodně posunulo. Takže teď se snažím dělat si tu přípravu, přesně jak jsem říkala, přiměřeně, aby mě to nezabránilo v tom vnímat, co ta druhá strana vlastně říká nebo co chce. A pak jsem pracovala v televizi, kde jsem mě musela nějakým způsobem komunikovat s hosty, a tam jsem se hodně naučila, že třeba když vedete ten rozhovor, tak je skutečně klíčové poslouchat, co vám ta druhá strana říká, a že to je hodně, hodně důležitá věc. Taky jsem se naučila, ono, když máte moc detailní tu přípravu, tak máte často omezený obzory a nejste schopná přijmout nějaký impuls, který může být velmi zajímavý, byť tu věc obrátí vzhůru nohama. A já jsem na začátku mývala hodně tendenci, jsem byla hodně dominantní v tom, že když jsem prostě si řekla, přesvědčím je o tomhle, tak jsem je o tom přesvědčila, byť to nebylo nakonec výhodné vlastně ani pro mě. Takže jsem se naučila tohleto trošku jako vypínat a říkat si, jestli náhodou to, co mi nabízejí, není zajímavější, lepší, nějak jinak, než jak jsem si to já myslela na začátku. Tak jestli mohu, já se zeptám, jestli se dá říct, že obecně platí, že my ženy máme trošku problém s vyjednáváním třeba i z důvodu nižšího sebevědomí, a kde toto pramení? Tak já si myslím, že my, když se to naučíme, takže jsme vlastně ve výsledku lepší, protože máme tu schopnost ty věci vidět z těch více stran. Muži často bývají hodně, hodně zaměření na to, jak jsem zmiňovala, že si prostě udělají nějakou představu o tom, jak to má dopadnout, a jejich schopnost naslouchat je nižší než schopnost žen naslouchat. To určitě. Na druhou stranu, já si prostě jako nemyslím, že máme nižší sebevědomí. Nebo máme, ne? Nemáme, ne? Co? Já tomu prostě fakt nevěřím, jo. Já si myslím, že to je jako to už dneska trochu klišé, do kterého se tak jako necháváme někdy tlačit nebo nenecháváme. Ale že přece ve skutečnosti si to nemyslíme, ne? Já si pořád myslím, že ženy to mají na světě jednodušší, byť mi to teda jako málo kdo věří, protože my máme mnohem větší možnost se rozhodnout, co pro nás bude důležitý. Máme mnohem větší možnost si vybrat, co budeme v životě dělat. A máme vždycky šanci kompenzovat to něco něčím jiným. Já hrozně věřím tomu, co říká jedno rčení, který říká, že koráb nemá být zakotven na jedné kotvě a život na jedné naději.
A dnešní generace mužů, tak jak je sleduju, ať už svoje dorůstající některé a jejich kamarády, to má prostě vlastně mnohem těžší v tom, protože jsou pod obrovským tlakem toho, že prostě ten svět je hrozně zaměřený na ten úspěch, ať už ho definujeme, jak chceme. A my holky máme strašnou výhodu, že si prostě můžeme říct, ale pro mě je teďko priorita starat se tady o někoho jiného, věnovat se něčemu úplně jinému. Máme obrovskou možnost nějakých alternativních úniků. A když to přestaneme vnímat jako handicap, ale budeme to vnímat jako obrovskou výhodu, tak si myslím, že to je, že vlastně jako určitě nemáme nižší sebevědomí, naopak. Kromě toho my dokážeme těch věcí zvládnout svým způsobem víc a dokážeme si ten život naplnit jako spoustou radostí, s čímž ty dnešní chlapy mají často velký problém. To samozřejmě ano, nicméně my kromě projektu Empowering Women pořádáme i akci Equal Pay Day, kde je hlavním problémem právě to, že my ženy bereme na stejných pozicích o 21% méně, stále patříme na chvost Evropy. A je to způsobeno právě i tím nižším sebevědomím, například u těch přijímacích pohovorů, že se bojíme si říci o ten plat, co když by nás nevzali a podobně. Nevěříme si tolik, abychom dokázali vyjednávat například o těchto platových podmínkách. Tak... No a to je přesně právě to, že když se tom vyjednávání musím na začátku nastavit, jestli pro mě je klíčovým parametrem tu práci dostat, anebo ji dostat za ty peníze, za které jsem si řekla. A to je celý. Ve chvíli, kdy se rozhodnete, že tu práci chcete dostat za ty peníze, za které chcete dostat, tak ji dostanete za ty peníze, za které chcete dostat, protože ten tabulkový plat je tam prostě na to nastavený. A myslím si, že to prostě, já nevím, kolika z vás se stalo, když jste někdy řekli, tohle je moje cena a já pod ní nejdu. Mně se to nikdy nestalo, že by na takovouhle odpověď někdo řekl, no ale to teda ne. To prostě naše cena je tady. A nebo to vyjednávání dostanete do skutečně racionální polohy, kdy oni vám musí vysvětlit, proč ta cena je takováhle a někde to srovnat. To je přesně o tom, umět jako trvat na tom, co je pro vás důležitý. Problém je, nebo možná ne problém, ta situace je taková, že pro spoustu žen je důležitější mít to místo a mají třeba nějak, nepotřebují, mají pocit, že nepotřebují mít tyhle ty peníze. A to nevychází z nějakého nižšího sebevědomí, to prostě vychází z toho nastavení, že třeba mám partnera, který přispívá do toho rozpočtu, nebo já prostě, není to pro mě úplně priorita. A je to jenom otázka toho, jak si nastavíte ty priority. Znám spoustu žen, který prostě dělají práci, která je zase tak moc nebaví, ale berou za ní hrozně moc peněz, stejně jako spousta mužů, prostě proto, že je pro ně priorita ten plat. Většinou my ženy to máme nastavení tak, že pro nás je priorita aby nás to bavilo. A v tu chvíli ten plat už není tak velká priorita, ale tak v tu chvíli o tom takhle vyjednáváme. A není možný se tak pak divit, že ta druhá strana to takhle vnímá. To je jedna věc. A druhá věc je, že pořád ještě, a to zase samozřejmě asi změníme třeba až v generaci těch našich dětí, ti muži to vnímají jako normální, že ty ženě nabídnou ten nižší plat. A to je věc, která je samozřejmě součástí nějakého kulturního nastavení, a toho, že pořád jsou ty ženy vnímány jako slabší menšina. Jako slabší menšině nabídnete nějaký plat, protože přece už to, že je tady zaměstnám, je dostatečný gesto. A to je ale problém jak nás, holek, tak těch mužů, protože to takhle jako vlastně trochu vnímáme všichni. Že jo? A je to tak, že když nějaký náš kolega, spousta žen je v pozici personalistek a ani oni nezabrání tomu, aby ty ženy měly nižší platy. Ta personalistka v tuhle chvíli má prostě říct tomu generálnímu řediteli, ty jsi se úplně zbláznil. Tady prostě nemůžeš ty ženský nabídnout nižší plat, protože ona má takovouhle kvalifikaci, bla, a je to takhle. Takže my si to jakoby děláme i sami, že netlačíme dost na tyhle ty věci, které jsou skutečně, jako tohle upřímně já vnímám, jako že je jediný problém, který my tady dneska v nějakém nastavení té rovnoprávnosti máme, ten plat. Jinak si jako myslím, že všechny ostatní věci jsou už takový spíš kosmetický a časem se to začne měnit. Ale ten plat je velký problém a bohužel ty ženy, které mají tu schopnost to ovlivnit, to nedělají. Moje zkušenost je taková, že ženy velmi často mnohem víc trvají na té diskriminaci ostatních žen než mužů. Že muži to mají víc na tom racionálnu a že ty ženy občas prostě jako víc diskriminují ostatní ženy, než by to dělali sami. Tak ono je to asi daný trošku tou naší přirozeností, jak jsem říkala, my máme tu tendenci s těmi muži manipulovat, tak jak jsme manipulovali ty tatínky, že jo, a máme tendenci soupeřit s těmi sestrami a následně pak v pubertě s tou maminkou, že jo, kterou si to prostě musíme vyříkat. Takhle to asi je a je to asi jenom na nás, jak to dokážeme racionálně v průběhu toho profesionálního života zvládnout, že to jsou věci, které tam nepatří.
Já bych chtěla ještě reagovat, když jste mluvila před chvilkou, tak mám naopak teď spíš pokolí zkušenosti s tím, že já třeba nemám problém si říct o ten plat, ale vidím, že teď v těch korporacích začíná být taková ta tendence, že po nějakých platech, když někdo zastoupal s tím platem výš, tak ideálně to mateřský se ho zbavit a na tu samou pozici vzít klidně ženskou, ale za nižší plat, protože na to dobře ušetřím, jo? A zase startujeme od začátku, takže i když už jsem třeba už jako z předchozího zaměstnání vím, kde mám hranici, tak už je problém se potom v těch jako kruzích pohybovat, jo? Jako třeba v tomto případě jedno. Tohle je samozřejmě strašně složitá věc. Jo. Myslím, že přesně, já jsem to viděla u spousty svých kamarádek, ale i kamarádů, kteří se dobrali v té profesní kariéře někam na těch 40 až 50 a najednou se přesně stali těmi nejdražšími v těch firmách. A v rámci krize se samozřejmě firmy spousty těch lidí zbavily. A teď bych vůbec neřešila, jestli to byly muži nebo ženy, s těmi ženami je to někdy jednodušší přesně tou mateřskou nebo něčím takovým. A je pak těžký se vrátit, a řekla bych ale, že pro všechny stejně, jak pro muže, tak pro ženy na tu platovou úroveň. A hrozně záleží na tom, jaký má člověk natyrel. Někdo je takový, že to prostě vydrží půl roku a bude říkat, tady je ta moje cena a pod ní nejdu. A pak jsou lidi, kteří si řeknou, mě to zničí, protože když tady budu půl roku koukat do zdi, tak nebaví mě chodit běhat a hrát golf, tak mě z toho klepne. Myslím si, že to je hodně individuální. Já si myslím, že je vždycky potřeba třeba v tom jednání s tím dalším zaměstnavatelem tohleto jako jasně formulovat a klidně s ním o tom mluvit otevřeně. Jako říct mu, já jsem tady skončila na takovémhle platu, což on konec konců buď ví, nebo myslím si, že je v pořádku mu to říct. Teď jsem v situaci, že hledám něco jiného a to, co vy tady děláte, se mi hrozně líbí a hrozně bych to s váma chtěla dělat. Jsem ochotná přistoupit na tyhle ty podmínky, ale byla bych ráda, abychom si řekli, že to nejsou konečné podmínky. A že s nima něco uděláme třeba za půl roku, za tři měsíce. A že já vám říkám, že se vás budu pravidelně chodit ptát, jestli už náhodou ta firma není v situaci, kdy mě může nabídnout lepší podmínky. Což si myslím, že je jako fair enough. Jako jasně tím formulujete ten svůj postoj. Že, a není to jako žádný gesto nějakého zoufalství, že jdete pod cenu, protože tam vždycky umíte říct, je to proto, že mě to hrozně zajímá a baví a budu to s váma dělat ráda. A je úplně v pořádku si během té věci hledat něco jiného třeba. A když to neklapne, tak mu za rok říct, bylo to fajn, ale já jsem vám říkala, že tohle nejsou podmínky, za kterých já to můžu dělat a teď jsem našla něco za podmínek, které mi vyhovují a odcházím. A je to jako strašně podle mě seriózní, slušný od začátku, všichni vědí, na čem jsou. Vy se v tom budete cítit komfortně, protože nebudete mít pocit, že na někoho hrajete nějakou habaďůru a otevřete si tím na začátku podmínky pro to lepší vyjednávání. A většinou po tom roce mám spoustu zkušeností, že ta firma, když někdo přijde s něčím takovým, tomu člověku přidá, protože už o něj nechce přijít. Protože už se tam něco naučil, jo, už se tam nějakým způsobem zakorporoval a nechce ho ztratit. Když se ta firma k tomu postaví obnačně a on bude potřebovat nastoupit ne a ta firma bude postupovat. S tím je potřeba počítat, no. Jako, že musíte jako pracovat v nějakém rámci zákoníku práce. Já teda, jestli mohu, já vám do toho už lehce vstoupím. Já, co se týká tohoto tématu a těchto problémů a vašich dotazů, tak já vás všechny srdečně zvu na 7. ročník Equal Pay Day. A tamhle nám běží film, podívejte se určitě na naše stránky equalpayday.cz 18. 19. března. Vyberte si mentorky dle tématu, která vás zajímá. Přihlaste se, registrujte se, kupte si vstupenky a přijďte. Určitě se toho mnoho dozvíte u kulatých stolů s mentorkami. Tak tamhle dáma v černém, co nás nevidí kvůli sluníčku, měla nějaký dotaz. Mě by zajímalo, do jaké míry sázíte na vlastně vybudování přátelských vztahů mezi vámi a tou druhou stranou, jestli třeba i v osobní rovině se snažíte s tím člověkem prostě zkamarádit, aby vám to vlastně dlouhodobě pomohlo v lepším výsledku, nebo jestli jedete jenom opravdu po tom racionálním jednání a tady tyhle ty vztahové věci dáváte stranou. Já jsem tomhle hrozně konzervativní, já se hrozně nerada kamarádím s lidma, se kterýma nemám nic společného, nic jiného než biznis. Mí kolegové v Gartneru z obchodního týmu si ze mě dělají legraci, protože já si zásadně s klienty netykám. A netykám si, vlastně si hrozně nerada tykám i s kolegy. Tak to ono to pak už jako nejde, když s nima děláte dlouho a znáte se dobře. Ale moje zkušenost je, že v tom oficiálnějším vztahu je vždycky jednodušší toho člověka někam poslat. Teď to myslím jako věcně,
než když ten vztah je blízký, protože, nebo bližší, když prostě máte takový to jako pseudokamarádství, protože vy ve skutečnosti nejste přátelé, že jo? Vy jste ve skutečnosti lidi, kteří spolu dělají nějaký biznis a možná s někým třeba po letech se ukáže, že jste si blíž, ale ve chvíli, kdy máte ten odstup, tak se ty nepříjemné věci říkají mnohem líp. A to neznamená, že s tím člověkem nemáte blízký biznis vztah, ale můžete mu říct, nezlobte se, tohle to už mě nevyhovuje, protože ve chvíli, kdy mu to začnete říkat v té tykačce, tak už mu v jistou chvíli musíte říct, trhni si nohou a to už jako není vhodný, že jo, když je to biznis. Takže mně se víc teda osvědčilo udržovat si ten profesionální odstup. Pak samozřejmě nastanou, se tam objeví lidi, se kterými skutečně jste si blízko, třeba máte nějaký společný zájmy, tak pak se tomu bližšímu vztahu samozřejmě nebráním, ale většinou se snažím udržovat to v té formálnější rovině. Já myslím, že soud, jsme se o tom tady bavili, prostě problém je, že ta ženská solidarita podle mě moc nefunguje teda. A že hůř ještě funguje právě v těch mužských kolektivech, kde je jako hodně těch kluků a pak tam třeba jsou nějaký 2-3 holky, tak to bývá docela velký problém. Myslím si, že to je přesně věc, kterou asi jako je naším úkolem na sobě nebo na náš seniorních osobách pracovat, protože ve chvíli, kdy tam ta žena je nějakou dobu, má nějakou seniorní pozici, tak nemá nejmenší důvod mít nějakou obavu z toho, že tam přichází někdo mladší. Obecně víme, že ty ženy v těch kolektivech odvedou vlastně víc práce, že jsou spolehlivější z dlouhodobého pohledu. A přesně když tam fungujete v normálním systému řízení a nepoužíváte v tom řízení tu manipulaci, že s těma chlapama pod sebou nemanipulujete, což spousta žen jako ve vyšších pozicích dělá, že vlastně jako toho zneužívají trošku, tak si říkají, tady jsou ty mladí chlapci a teď jako oni mě vlastně obdivují, protože já jsem tady seniorní a zkušená a šéf. Tak když tohle neděláte, tak pak je hrozně jednoduchý tam mezi ně zařadit jakoukoliv holku. Ve chvíli, kdy to děláte, tak najednou máte problém, protože tam máte někoho, koho byste měla řídit standardně, ale vy ty ostatní neřídíte standardně, že jo? Vy tam jako tak s nima tam hrajete takový ty hry. A to bohužel ženy v mojí generaci v těch vyšších pozicích dělali hodně často, protože nás tam bylo relativně málo. A tohle to byla ta jednodušší metoda. Ona je vždycky jednodušší ty méně zkušený mladší chlapy zmanipulovat, než s nima jako komunikovat korektně a standardně a správně a tak. A myslím si, že to je prostě jenom na nás, jakože ty chlapy na to koukají, ty tomu vůbec nerozumějí, že jo. Ty tam prostě... Tak s tím já úplně nemám zkušenosti, ale tam bych si řekla, že by to jako mohlo být jednodušší, protože by se tam ta míra těch sympatií a antipatií mohla tak jako nějak vynegovat. Že tam asi vzniknou nějaký skupinky lidí, kteří jsou si bližší, ale s tím fakt nemám moc zkušenosti. Tady s tímhle těch zkušenost jsem se setkala, že ženama taky ve stočenský kolezi a ty řekne, nebudu tady dělat kopat za ty podmínky pro jiný, já jsem si je taky musela vybudovat, tak jak se snaží. Takový ten přístup a to bylo tak jako hodně silný. Já to skoro měla bych jako, že to je horší, než mezi těmi můžeme, že tam už to jako člověk opravdu je to docela zvládný. Někdy se umíme prostě do těch zájmů. No, ale je to přesně asi to, co je nám jako vlastní, že teď nevím, jestli to dali nějakou tou vnitřní nejistotou nebo není, ale zase přesně mám zkušenost, že když jsou ty holky dostatečně sebevědomí, tak tenhle problém nemají, že jo? Tak řeknou, jo, tady jsem to takhle domluvila, tak ti pomůžu v tomhle a v tomhle už ti pomoc neumím, protože v tom si musíš pomoct sama, ale nemusí to být, není to přesně takový to, jako že když mě chcípla koza nebo tak sousedové chcípnou dvě, že jo? To bohužel je. A to si myslím, že je kombinace toho ženského a ještě toho českého nastavení, jakože my prostě nejsme národ, který by oceňoval to, že někdo uspěje. To prostě nám bohužel není vlastní. No. Tak já investuju vlastně už docela dlouho. Jako ze začátku jsem investovala do svých vlastních firm, pak v rámci Dende jsem investovala do různých televizních firm, což byla docela dobrá zkušenost. Chvílema to nebyl úplně biznis, ale byla to docela dobrá škola. A teď se věnuju investicím do startupů, který se zabývají technologiemi, protože to je věc, která je mi blízká. A vyzkoušela jsem si i docela úspěšné investice do oboru, o kterých jsem nic nevěděla.
Bylo to poučné, chvíli adrenalinové a myslím si, že to už nebudu dělat, protože, protože pak se najednou jako díváte s hrůzou, kam se to všechno řítí a vlastně nerozumíte úplně těm souvislostem. Takže teď se snažím investovat do věcí, kterým aspoň trochu rozumím a o kterých chápu ty základní principy toho, na čem jsou postaveny. A máte nějaká kritéria, která vám se pozorují, že to mohli Já myslím, že mám jednoduché kritérium, já zase po zkušenosti z DND a i dalších, že zásadně investuju do lidí, se kterými mám pocit, že to půjde dělat. Bez ohledu na to, jestli ten produkt mi připadá stoprocentně ideální, protože jsem si vyzkoušela, že i když máte výborný produkt nebo výborný nápad a výbornou firmu a máte tam někoho, s kým se nedomluvíte, tak to dopadne vždycky špatně. A to tak, že ve 100% případů, musím říct. A teď jako to špatně znamená různě špatně, ale určitě z toho nemáte dobrý pocit, protože jsou prostě lidi, se kterýma nehnete, který přesně neumí poslouchat, se kterýma nejste schopný se kulturně domluvit. Naopak mám zkušenost, že když máte nějaký tým, který něco dokáže, nebo je schopen fungovat, pak se ukáže, že ten produkt třeba není úplně ideální, tak tomuhle týmu dokážete najít jiný produkt, ze kterého oni udělají úspěšnou firmu, ale obráceně. Když jste se rozhodla nebo musela do investici konkrétně udělat tomu projektu DND, tak byste měla jistotu, nebo by jste byla tak takové fázi, že jste věděla, že jste měli, jsou tu ti lidi, se kterými. Ne, tak v tom DND my jsme opravdu je viděli takhle, jako tam v té televizi, my jsme neviděli deal, že jo? Takže to byla taková spíš hra. Nicméně pak, i když jsme třeba vyjednávali s někým, tak tam třeba byl jeden produkt, který byl opravdu neuvěřitelně zajímavý. A tam jsem tak jako si řekla, risknu to, že ty lidi mi připadají trochu divný, protože tohle to by mohlo fungovat a nefungovalo. Vždycky dáš spíše na ty působní pocity prostě z těch lidí, než na ten... Tak tam prostě ve chvíli, kdy ten člověk je někde zakopaný ve svým, ať je to jedno, traumatu nebo vnímání světa nebo toho, že nechce něco, tak s ním nehnete. Většinou. Je strašně zajímavý, že s ním nehnete, ať je mu 50, jako byl člověk v tomhle případě, nebo ať je mu 25, jak mám některé příklady prostě čerstvých absolventů techniků, který mají prostě nějakou představu o světě a nehnete s nima, přestože jsou strašně schopní v nějakém oboru. Je to, jako, je ta energie obrovská, kterou do toho potřebujete vložit a nepovede se to. Na to Ondřej Bartoš, můj kolega, má takový základní heslo, nikdy neinvestuj do chlapa v bílých botech. A musím říct, že jeden z těch, tam z toho projektu, z těch dne, fakt měl bílé boty. Ale to teda není jako to základní kritérium. A byl to ten zakopaný. No jo, no. Nešlo to. Tak i některé ty projekty z toho DND se provedly. Tam třeba bylo hrozně zajímavé, že my jsme si s tím Ondřejem, když jsme hodně investovali spolu, protože se známe a tak jako máme to blízké vnímání, tak jsme vždycky říkali, žádný distribuční projekty, to prostě není žádná přidaná hodnota, zkusíme tady rozvíjet nějaké nové věci. Tak vlastně ekonomicky nejúspěšnější byl distribuční projekt zdravých židlí Spinalis, který prostě přesto, že to byla jenom distribuce nějakého výrobce, tak jsme krásně jako rozvinuli a udělali jsme z toho úspěšnou firmu. Jestli ještě teda můžu, že jsme tady ženy, tak co se týče toho vyjednávání a jít někam na tu schůzku, tak s tím souvisí určitá ta image a jak jste říkala, ta nonverbální komunikace, tak jestli doporučujete, když vím, že proti mě budou třeba například ty muži, tak přizpůsobit tomu ten oděv, jako jít třeba v nějakým celotovém kostýmku, být prostě do toho mužského světa business, nebo když si věřím, tak být prostě sama sebou a jít klidně v šatech se šperkem. Jaký na to máte pohled? Jestli třeba i vy sama přizpůsobujete ten oděv? Já myslím, že to je úplně, jakože to je hodně individuální, že záleží na tom, v čem se cítíte dobře. Samozřejmě, jako asi by to nemělo být nějakým prvním plánu to, aby jsme jako sbírali ty lichotky na téma krásných výstřihů a dlouhých nohou, ale myslím si, že to jinak hrozně záleží na tom, v čem se člověk cítí dobře. A většinou, když se jako chcete do něčeho moc stylizovat, co nejste, tak to nefunguje. Myslím, že taky záleží, čím se živíš, jako... No, určitě. Samozřejmě záleží na té oblasti, jo? Tak dneska se ty formální rozdíly hodně stírají a někdy samozřejmě člověk trochu získá tím, že je lehce overdressed. Mně se jako obecně vyplatí, myslím si, že je lepší ta strategie být lehce overdressed, ale samozřejmě záleží na tom, jaká jste osobnost, jak vypadáte. Já mám celý život problém s tím, že vypadám mladší, než jsem, teď už to tak teda není, ale prostě když mi bylo 25 a měla jsem velký klienty nebo 23 v reklamní agentuře, tak jsem vypadala na 16. Když jsem byla prostě ministrině a přišla nějaká delegace, tak všichni říkali dobrý den, paní tajemnice, kde pak je ta ministrině, že jo. Takže jsem se tomuhle snažila jako nějak podřídit to, abych jako vypadla vždycky o něco serióznější, než jsem.
ve chvíli, kdy se dneska pohybuju v nějakém startupovém prostředí, tak jsem prostě strašně šťastná, že můžu chodit v džínách a v tričku a jako všichni jsou s tím v pohodě. Ale samozřejmě ve chvíli třeba, když jdem na jednání ke klientovi, tak ne, že bych ty chlapce jako úplně utahovala do kravaty, ale snažím se je prostě formalizovat, aspoň do toho, aby měli košily a kalhoty, protože v tu chvíli to zase jako funguje trošku jinak. A myslím si, že obecně při každém tom jednání s tím klientem, jak říkám, je trošku lepší být jako malinko overdressed, než to jako vzít moc na pohodu. A myslím si, že dneska ten dress code vlastně neexistuje a že jsou jako, že každý si dokáže najít nějakou svoji polohu v něčem, v čem je docela neformální, ale v zásadě jako v uvozovkách slušně oblečen. Můžu mít dotaz, a jak vyjednávat doma? Prosím? Jak vyjednávat doma? No to nevím teda. To teda na to, to vám pak neporadím, ale těžko, no, těžko. Já myslím, že i doma teda mě se vyplatilo vždycky nepředpokládat, že druhá strana pochopí. Já mám takovou jako životní kamarádku, která má za manžela cizince a ta vždycky jako plakala, říkala, on nevynáší ten koš. Kdyby mě miloval, tak ten koš vynese. A já jsem říkala, no počkej, ale on se narodil v zemi, kde prostě se nevynášejí koše, protože tam někdo jako ten koš vždycky vynes a tak. A jestli potřebuješ, aby vynášel koš, tak mu to řekni. Tady je koš a jednou týdně ho vynes, on je zorganizovaný, on to zvládne. No jo, ale kdyby mě miloval, tak by na to přišel sám. Tak tohle to si myslím, jako, že je základní chyba ve vyjednávání ve vztazích a že jako muži mnohem víc rozumějí tomu, když jim řeknete, jako teď vynes ten koš, teď udělej tohle, blbost, jo, samozřejmě. Ale i v jiných věcech, jako si myslím, že vždycky můj muž má základní heslo verbalizuj nebo zhyň, tak myslím si, že je potřeba verbalizovat. Mějte ještě otázky jenom ohledně jaksi rozložení času během dne, kdy teda máte asi už teďka starší děti, ale když byly děti třeba toho školkovýho věku nebo taková ta základní škola, tak třeba ty muži jako nemají třeba takovou tendenci, potřebu být odpoledne s těma dětma, užít si je, to třeba já osobně mám, ale zase oni jsou v té práci, že jo, dělají tam a jakoby já to třeba potom doháním zase večer, když už ty děti spí, tak jakoby když jste měla tady to období, protože taky máte okolo sebe, nebo já se určitě, tak ty muže, jako, který jsou ochotní v té práci, že to je 10-12 hodin denně, ale jako já třeba osobně to nechci dělat na úkor těch dětí. Jo, jak to jakoby držet ten krok? Ale, tak já myslím, já mám teda teďko zrovna ještě 4letýho syna, takže teď jsem zrovna v té fázi toho, jakože jsem teda mladá matka, velká legrace, když tam chodím do té školky s těma jako mladýma matkama. A to je jiná story. Já myslím, že naštěstí ten trend je teď hrozně v tom, že všichni říkají, jako není potřeba pracovat dlouho, ale efektivně. Myslím si, že my ženy umíme pracovat efektivně a nakonec jako v tom kratším objemu dokážeme udělat tu práci, na kterou ty chlapy mají víc času, protože jsme právě pod tímhletím časovým tlakem. Já myslím, že je potřeba si nastavit ty priority a jenom se smířit s tím, a to si furt říkáme dokola, jako že nejde být 100% perfektní. Ale na druhou stranu, já hrozně ráda uplatňuji takzvané Paretovo pravidlo, který říká, že 20% příčin vyvolá 80% důsledků. A ono, když si v každé té věci vezmete těch 20% těch věcí, které vám opravdu připadají důležitý, ať už je to jenom jako třeba i ta domácnost a tak, tak se to vždycky dá nějak zvládnout. A jenom je prostě potřeba jako být v nějaký poloze, která je komfortní. Jako pro vás. A vím, že to není jednoduchý, ale myslím, že to je. No, já je vlastně nevyhledávám, já naopak je buď odmítám, nebo posílám někomu dalšímu, protože vlastně už nemám moc kapacitu, ale asi vzhledem k té televizní legraci se na mě ty lidi obracejí poměrně hodně a dostávám spoustu různých nabídek na investování, takže nevyhledávám. Kdybyste dala v té fázi, že byste nějaké chtěla, tak byste nevyhledala. Já myslím, že jsou určitě zajímavé všechny startupové inkubátory a všechny technologické centra a tyhle ty oblasti pro tu moji oblast. Pak si myslím, že jsou určitě nějaké skupiny, třeba kolem mateřských center vznikají docela zajímavé některé jakoby podnikatelské skupiny nebo skupiny dam a dívek, které mají nějaký nápady, ke kterým potřebují nějakou podporu. A myslím si, že pak hodně fungují takové ty sociální sítě, a teď nemám na mysli sociální, ale jako ty kontaktní. Když člověk řekne, že hledá něco, do čeho by se přidal, tak to většinou asi budete mít nějaký způsob, jak to dostanete do světa mezi svý známý a ono se to jako rozběhne a pak se někdo objeví někde. Děkuji.
Tak mám dotaz na etiku vyjednávání. Do jaké míry je pro vás důležité, že si řeknete prosadit svoje zájmy i za cenu toho, že vědomě budu manipulovat, protože hájím třeba zájmy nějaké organizace, nebo si řeknete dobře, že prohrála jsem, ale udržela jsem si nějaký etický zásad. Já myslím, že to asi jako je hodně věc osobního nastavení, ale zase z dlouhodobého pohledu a tím, jak, v jakém malém rybníčku se tady pohybujeme. Mně se vždycky strašně vyplatilo držet to na maximální férovku, co to jde. Protože se to vždycky nějak vrátí. A znám spoustu lidí kolem sebe, kterým se to prostě někde vrátilo a mně osobně to není vlastní. Já jsem byla tak vychovaná, jakože se mají ty pravidla respektovat a že je vždycky lepší dotlačit tam toho člověka těma správnýma prostředkama, než dělat nějaký podrazy. Protože většinou, to, když někým vyjednáváte, tak ten vztah potom nějakým způsobem trvá. A když to vyjednávání začne nějakým podrazem, tak je pravděpodobně ta spolupráce nebo ta budoucnost vždycky ovlivněná tím, že on bude vědět, že tam byla na začátku věc, která nebyla stoprocentně férová. A tím pádem se to třeba nikdy nevyvine k takovému potenciálu, k jakému by se to vyvinout mohlo. Jo, třeba jsou příklady investorů, kteří při tom vyjednávání dotlačejí ty lidi do nějakých podmínek, ve kterých oni třeba nejsou komfortní a nevyhovuje jim to. A mají pocit, že je vlastně ty investoři podrazili, že je tam dostali silou, protože oni byli třeba v nějaký nouzi, potřebovali tu investici a tak. A pak takhle ten projekt se zdaleka nemá takovou dynamiku a takový potenciál jako někdo, kdy ty podmínky jsou co nejférovější, byť samozřejmě nikdy nejsou všichni stoprocentně spokojení. Ale taková ta pachuť toho, že tam byla nějaká manipulace, nějaký podraz, hrozně ovlivňuje tu atmosféru toho, ve kterých se ty věci dělají a prostě to nefunguje tak dobře. Jsou samozřejmě jednorázové situace, nebo jsou situace, kdy jako jde opravdu o hodně, jako třeba, že opravdu potřebujete něco prodat za každou cenu, protože je to nějaká třeba existenční věc. Takže nechci říct, že jsem v životě nepoužila všechny možné prostředky, abych dosáhla toho, čeho jsem dosáhnout potřebovala. Ale myslím si, že je potřeba to vždycky hodně rozmyslet a být si toho vědoma, že teď jsem prostě na nějaký hranici nebo možná za ní. A jsem tam jenom proto, že jsem prostě v extrémním tlaku nebo v extrémně nekomfortní situaci a že se mi z toho nestane stereotyp, že to je prostě výjimečná situace. Myslím, že v tomhle rozdíl myslím, že máme takový větší proces spravedlnosti. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že když jsme opravdu podle hesla, že zoufalé ženy dělají zoufalé věci, že jsme v tom tlaku, že jednáme všichni stejně metodou zachraň se, kdo můžeš. A myslím si, že my ženy ve chvíli, kdy třeba jsme ohroženy existenčně a ještě nějaký potomstvo, takže jsme schopni jako ještě mnohem horších věcí než ty muži. A je to tak asi možná jako z hlediska přirozeného vývoje správně, ale jak říkám, nemělo by se z toho stát pravidlo. Ano, můžeme. Poslední. Když se můžu zeptat, co se týká teda toho investování, tak v tuto chvíli se vzniknul polikronikový portál Penězdroj, který je právě zaměřený i na investování také do podniku. Protože člověk si tam může koupit určitý procent té firmy nebo nějakého projektu. Co si o tom myslíte, jak to může, nebo jak pracovat prostě se společností tak, aby lidi začali třeba právě investovat i tím hodným způsobem, takhle do těch začínajících třeba startupů a podobně, ne třeba na podílový fondy a tak dále. A zase můžete se jak jako oslovit zatím malý investory jako z řad vlastně lidí. Já myslím, že je to docela složitá věc. Vím, že třeba některé banky už přemýšlejí o tom, že svým klientům kromě standardních věcí v tom portfoliu nabídnou i investice do startupů. Takže je to teď věc, která je strašně populární. Jako všichni mají pocit, že by měli mít v portfoliu nějaký startup. Já si zase upřímně nemyslím, že to je tak jako úplně ideální forma investování a dovedu si představit mnohem lepší formy zhodnocení peněz. Na druhou stranu je to docela zábava. Myslím si, že obecně jako se v té společnosti hodně o tom mluví a že hodně jsou lidi připravení tyhle ty věci dělat. Myslím si, že ty crowdfundingové projekty jsou docela úspěšný, ale má to jeden háček. Tím, že to je většinou přes nějaký sociální médium, tak tam jako hodně často záleží na té formě toho oslovení a té legrace kolem a míň už tam záleží na tom obsahu, což samozřejmě pak přináší docela velký riziko, že někde investujete do něčeho, co hezky vypadá, ale ve skutečnosti je to blbost. Takže já si teda vlastně myslím, že
se to jako trošku přeceňuje, ta startupová scéna, že to jsou spíš takový jako nějaký pokusy a že pravděpodobnost, že bude něco skutečně úspěšný, není moc velká a že to vždycky zůstane spíš taková jako nišová oblast pro lidi, kteří to baví nebo kteří mají nějaký vydělaný peníze a někde jim něco zbylo a můžou si to dovolit risknout. Protože ty startupy jsou prostě ve většině případů loterie. Jako zvlášť teda, když tam jste ten první investor nebo takový ty seed investmenty nebo ty prostě ty první investice, o kterých se možná bavíme, protože jsou to nějaké investice v řádu představitelných peněz, tak tam je to riziko hrozně velké. Jak se třeba v takovém případě tento typ startupu verifikovat? To jsou třeba nějaké tři základní věci. Jako investor by si měl každopádně zkontrolovat, nebo na co si má dolíhnout, když začíná? Já koukám na ty lidi. Koukám, jestli mají spolu vyřešený vztahy. To bývá obrovský problém, obrovský. Založejí tu firmu ve škole, kde se všichni milujou a je jim 21, 2, 3. Mají pocit, že vidějí svět stejně. Vylezou z té školy a najednou ho začnou vidět jinak, protože jeden chce být pořád ještě na lyžích, druhý má přítelkyni, která ho drží doma, nedovolí mu nikam jet a ten v tu chvíli chce začít vydělávat a má úplně jinou motivaci a třetí nevím, něco. A najednou je to absolutně nesladitelná situace a ve chvíli, kdy nemají dobře vyřešení na začátku ty vztahy, tak to většinou vede k nějakému průšvihu. To znamená, že sleduju, jestli mají nastavený vztahy, kdo je za co odpovědný, jak se tam rozhoduje, jestli někdo je schopný rozhodovat, jestli mají nastavenou nějakou situaci pro případ exitu a jestli vůbec o ní uvažujou. Protože spousta startupů vlastně nechce investora. Sice jako říkají, že ho chtějí, ale vlastně ho nechtějí. Protože oni si tak chtějí hrát a nestojí o to, aby jim tam do toho někdo mluvil, jak to mají dělat pro boha, ještě ke všemu nějaký blbec ze zahraničí, co má hodně peněz, ale vlastně neví, jak my to tady máme u nás. Takže tohle to jsou asi ty klíčové věci. Co se týče toho produktu, tak na to má Ondřej Bartoš, jako myslím si, naprosto geniální mechanismus. Říká, řeší to nějaký problém? Řeší to něčí problém? Je to něco, co někomu něco někam pomůže? Když to takhle je, když jsou tyhle ty dvě věci, tak to stojí za to zkusit. Tak to byly poslední dva dotazy. Dneskrát děkujeme. Já bych si ještě jednou dovolila poděkovat paní Bérové za to, že za námi přišla a i samozřejmě vám, že jste dnes vyrazili za vaši účast.